Jak jste si podle názvu asi všimli, tak já vám dám asi do pozadí nějaké hry, a se úplně nenudíte. Jak jste si asi podle miniatury všimli, tak opět, opět a znova mi nějaký d***ek pokikoval klub. A proto jsem se rozhodl, založil jsem nový klub, kde je hert. A teď fakt sorry, protože všichni seniori s těma jsem byl fakt spokojený, ale já už prostě nikomu nevěřím. Já věřím pár lidem, třeba Kubovi, jo, nebo Heinrichsovi samozřejmě, ale to je tak všechno. Já fakt, sorry, ale seniori nebudou ani za to ty vogo, když budete hrát nejlépe. A pokud se ptáte, když jsem teďka Společně v klubu s Heinixem, jak to bude s turnajem, tak turnaj se ruší a žádný turnaj nebude. Je mi to moc líto, já jsem se na něho třeba totiž strašně těšil. A prostě, když přijde jen tak nějaký deleg do klubu, víte co je nejhorší? On ještě psal, jak on založí Instagram skupinu, vypadá úplně v pohodě, nevím sice, kdo mu dal seniora, ale to je asi celkem jedno, prostě pokikoval klub a je celkem jedno, kdo mu dal toho seniora. Každopádně on ještě psal, jak udělá Instagram skupinu pro a budou tam všichni hráči z Neptunes. A já jsem si říkal, jo dobrý, tak to bude super. Dneska ráno vstanu, kouknu se třeba na to, na to jak, se, jak jsme na tom v lokálu. Ale ještě první se kouknu na to, jak je na tom klub. A vidím, že nás je v klubu 8 nebo kolik. Já jsem měl chuť všechno okolo sebe zničit, brutálně se rozbrečet a nevím co. Tohle mě fakt dokáže vytočit tohle. Takže seniora nikdo mít nebude. Klubové války jako takové samozřejmě hrát budem, akorát teď už nemá takový význam hrát Neustále jenom Brawl Ball, když stejně žádný turnaj nebude. Mi to mega líto, jo, ale prostě já už na takové věci nemám nervy teďka. Každopádně určitě klubové války, třeba v Brawl Ballu, a teďka, když nemusíme tolik trénovat Brawl Ball, tak i v Showdownu, možná i v Heistu, budou prostě klubové války normální z různých módů. Jsem tam to natočím i na video. Já se omlouvám, že jsem v tomhle videu byl trochu sprostější, ale. Uh, za prvé jsem vám to určitě vypípal, a za druhé, prostě, co byste na tohle řekli vy? Máte 26. nejlepší klub v Česku a teď jen tak přijde nějaký. <těk> někdo mu dá promout a zase pokykuje celý klub. Já už jsem se tak těšil na to, jak konečně budeme v top 20. Já jsem se na to fakt těšil, na ten pocit, protože top 20 v Česku. Ať chcete nebo ne, tak prostě 20. nejlepší klub to už v Česku, to už je mazec, jo? Jako my jsme samozřejmě byli 26., ale to teď nehraje žádnou roli. Mohli jsme být i ti 20., já už teďka říkám jenom něco, aby to video nebylo tak krátké, takže bych e, vám chtěl jenom oznámit, že mám nový klub The Green Neptunes, e, druhý klub pravděpodobně nebude, protože nevím, jak by ho pojmenoval, protože The Green Neptune je brutálně dlouhý název. Jo, a jinak The Green Neptune se to jmenuje proto, aby prostě šlo vidět, že je to i klub od Herda, jo, takže jelikož on má rad zelenou, tak The Green Neptune. Jo, takže tak. A jo, teda nechci samozřejmě, abyste mě v komentářích litovali nebo tak, ale pokud máte nad 12 trofejí, tak se určitě připojte. Je mi mega moc líto spoustu hráčů, kteří nemají 12 vím, že byli fajn, byli v našem klubu, ale... Já, když už mám nový klub, tak prostě já už nechci to zase dávat ty logo, od sedmi tisíc pohárů, protože to by se tam napojilo miliarda lidí. Hej a ať chcete nebo ne, všichni mi píšete, já snížím pohárky klubu, ale víte, co je nejsmutnější na tom, že kolikrát, teda ještě v minulém klubu, kolikrát mi psali nějací hráči třeba i z 15. trofis, ab, abych někoho kikl, že chcou do klubu, takže teď jsem to dal od 12. -ka. A teď bychom fakt mohli dát tu top 20, jestli se na to podívat co nejvíc lidí. Samozřejmě, mi nejde jen o to, abych byl vysoko v lokálu, ale hlavně o ten klub, jo, že jako. Není to poprvé, co se tohle stalo. Pokud mě sledujete déle, tak víte, že už se to stalo po třetí. prdlajs, Po druhé, asi. Možná po třetí. Já si teď fakt nejsem jistý. Každopádně poprvé to nebylo. A já už se s váma budu loučit. Já video se vám ani jak nemohlo líbit, takže like dávat nemusíte. Uh, dislike asi pochopím za to, jak jsem tady nadával. Uh, odběr taky můžete dát a video sdílet všem svým kamarádům, protože pokud mají na 12k trofy, tak se určitě můžou připojit. Uh, já se s váma loučím a u dalšího, doufám, veselějšího videa. Ciao!